Budova biskupského gymnázia je jednou z hlavních dominant Brna a každý den semka chodí přes 800 studentů a dalších 200 zaměstnanců školy. Budovu projektoval Oskar Pořízka, který se inspiroval především v Holandsku a tak zasadil školu do zeleného prostředí, uprostřed Wilsonova lesa, daleko od velkých komunikací, daleko od centra a rušných ulic. A má to něco do sebe. Budova je tvořena dvěmi 3 až 4 podlažními křídly a na konci je završená věží. Myšlenka postavit biskupské gymnázium přišla již v roce 1916. Kvůli válce se tak ale nestalo a nakonec se biskupské gymnázium začalo stavět až v roce 1939. Kvůli válce se však stavba protáhla a to až v podstatě do konce druhé světové války. První výuka zde začala v září roku 1947, ale pokračovala jenom 3 roky, a to do roku 1950, kdy bylo biskupské gymnázium zrušeno. A potom od té doby až do roku 1991 sloužilo VUT. Z iniciativy Petra Hrušky, budoucího prvního ředitele, se obnovila výuka přímo tady na biskupském gymnáziu v září roku 1991. A to až doposud. Nacházíme se v jedné z našich laboratoří, konkrétně pro výuku fyziky, a jejíž součástí je taktéž elektronový mikroskop, který nám zapůjčila firma Thermo Fisher v roce 2014. V roce 1943 sem byla přesunuta část složek SS, probíhaly zde školení a vývoj zbraní pro složky SS. Také zde byla založena pobočka osvětinského tábora Březinka, kde bylo uvězněno 250 Poláků, kteří pracovali na dostavbě této budovy. A tohle je naše zásuvkárna. O jejíž modernizaci se zasadil studentský parlament Bigy. Po celém Bigy nás provází neuvěřitelné výhledy na celé Brno, což je fakt bomba. Já jsem chtěl říci, že v budově biskupského gymnázia jsem jeden rok dokonce i bydlel, když jsem tady začínal učit, a vždycky jsem se chlubil tím, že bydlím v největší vile v Masarykově čtvrti, 100+1, s vlastní kaplí, s vlastní tělocvičnou, s vlastní posilovnou a s krásnými místnostmi, o které se místní studenti velmi dobře starají. Tak a jsme u konce. Moc vám děkuju, že jste se dívali, a doufejme, že se co nejdřív tady potkáme naživo. Mějte se, nashledanou.